Aha, tak tady to se udělá. No, ok, jako chce, já. What seems like forever, try to hold it together, but I'm losing my grip. I need someone who can make me feel better, wrap me up in a sweater, treat my pain with a kiss. Krásný nový den, krásný nový vlog. Jsem na chalupě, dneska je ten den, kdy nám tady budou dělat nějaký okna, nějaký dveře. A jsem bez Venouše tady. No. Protože ten musel odjet a dneska je to celý na mě. Ještě potřebujeme dopřipravit nějaký detaily na ty okna, mají přijet za asi zhruba 2 hodinky. Tak potřebuji ještě tam vytáhnout z okna nějaký kabel, musím se kouknout, jestli je pod proudem, dostat ho ven a potom asi budu škrábat ty sádrokartony, co včera Venda vytmel, tak to asi ten tmel trošku zarovnám, aby už se tam mohlo, jako, aby to bylo připravené na malování. S tím, že ještě něco jsem chtěla dělat. Jo, s tím, že ještě až přijedou kluci dělat ty okna, tak se domluvíme, jestli takhle se to má být v pohodě, jestli tam někde není nějaká chyba v naší přípravě a pokud tam nějaká bude, něco jim nebude vyhovovat, tak to ještě mezi tím, než udělají zbytek, co je připravený, tak to ještě musím doklepnout. A udělat tak, aby to vyhovovalo připevněním těch oken. No, to je dneska můj plán. Venda ten se vrátí nejdřív tak v jednu, takže ten už sem nepojede, já jdu teď ho zatopit. Já ještě narychlo tady procházím dům a okna, takže tady máme už připravený okno, to si myslím, že je v pohodě, tam žádný problém nebude, takže tam, kde budeme potřebovat dát právě to okno, tak to ještě jednou projít. Tak a tady v té ložnici vám ukážu ten kabel. No a tohle je právě ten kabel, tady byl takový šílený kabel. A byl strčený jako pod oknem. A tady pod to okno, to budeme nechávat. A přijde tady ještě před to jedno okno, aby jsme to trošičku tady víc zateplili. A nechcem se úplně zbavovat toho starého stylu tady, takže jsme se dohodli, takže ho dáme před to. Nicméně tady zavází ten kabel. Já jsem si teda vzala zkoušičku. Funguje, vyzkoušela jsem ji radši tam, kde jsem viděla, že prout je. A vyzkoušíme, jestli tam je prout. Počkej, to nevidím, když natáčím. Aha, takže to máme pod proudem. Super, to nechceš. No, takže já jdu vyhodit jističe. Ty nemůžeme nechat zase z určitých důvodů vyhozený dlouho. Vymontovat, vytáhnout, dáme tam zpátky tu čokoládu, nahodit, zaizolovat a sklidit zatím. Nic více s tím dělat nebude. Takže to máme takhle, tady problémy, jo. A ještě musíme tady vyklidit tohle u toho okna, protože za chvíli přijdou a to jako tady necháme, jo, ale tady trošičku to odklidit od toho okna, tady trošičku to odklidit, aby prostě tady k tomu měl nějaký lepší přístup. No, jdu na to. Jedna z věcí, kterou neodmyslitelně potřebuju v zimě, tak je čaj. Vzala jsem si tento ranní pikvik čaj. Ten je dobrý. S ceylonským čajem. A ten mi fakt chutná, ten je dobrý. A ten si hodím sem. A já si dávám teda sacharin. Chci to mít sladký. Tak si tam dám 2 sachariny. A jinak tady máme granulovaný. Jinak tady máme granulovaný takový čaj, protože nemusíte vozit cukr nic, jenom to tam nasypete a máte, ale když já se snažím omezovat ty cukry, tak jsem si vzala tenhle. Tak to tady nechám připravený, na kamnech už se hřeje voda, takový úsporný diesel tady.
Takže kamínka rozehřátý, na tom konvička s vodou čeká, až začne tady po mně pískat zase někdo. Konvice, že jo, tady vždycky píská, když už se to nahřeje. No a teďko už jsem zkontrolovala. Vrchní okno, to je v pohodě. Zadní okno v pohodě. Okno do koupelny v pohodě. Ložnicový okna v pohodě. Dveře připravený. A poslední okno, co úplně se nejsem jistá, jestli tak má být, tak to potřebuji, až přijdou chlapy. Jdu zkontrolovat ještě jednou, jestli se tam k tomu dá všude dobře přistoupit, protože to je bordel, jo. Aby to měli pohodlnější, tohle to mám připravený, tady zhasnu a budu asi opalovat skříně zatím, než přijedou opalovat skříňky. Dřevo mám připravený na topení. No. Mohla jsem si vybrat taky tu jednodušší variantu, kdyby tady byl Václav a já jsem jela do Ústí, do té nemocnice, ale vzhledem k tomu, že on už tam byl, tak to je samozřejmě jednodušší, že jo, když tam pojede on. Já to tam nemusím hledat, tohle je pro mě komfortnější situace. Tak, no, tady jenom u tohohle z toho okna, to přesvědcuje, tady u toho okna úplně si nejsem ještě jistá, jestli ten trám nahoře vybourat pod tou klembou, ale to necháme, až přijdou chlapy a řeknou, tohle máte blbě. Tak. Máme 10:30, kluci na okno tady ještě nejsou, ale dělají tady ve vesnici ještě jedny okna, tak jsem koukala, že ještě makají. Tak čekám. Teďko škrábu okenice do jednoho pokoje, který tam máme, tak ty škrábu. A potřebujeme ještě oškrábat okna, který se nebudou dělat, který zachraňujeme, tak tam jsou takové jako drážky, tak ty potřebujeme udělat a mám na to tady tu malou bachko škrabku a potřebuji tam dát jiný nástavec. Do toho tady upijím čaj z těch úplně úžasných hrnečků. Tak a já jsem si pořídila teda tenhle nástavec. Neptejte se, kolik taková malá chujovinka stojí, protože to je úplně nekřesťanský. Mám tady epesní šroubovák. Jako jsem ráda, že máme šroubováky, ale vždycky, když něco potřebuješ čeče, tak se musí těžce improvizovat, protože buď prčic, buď to máš na jiném baráku, nebo nevím, nebo to nemůžeš najít. Nebo je to chaos, kam mi to spadlo? Takže, co se tady dala tak do té vody, super. Tohle spálíme, tohle ne. Tak, máme tady tuhle slzičku. A já bych ji potřebovala dát takhle, abych tu slzičku měla dole, že? Logicky. Tak. A konec to teda vypadá takhle a bude to právě úplně super, super ideální na takový ty spáry, na takový ty výřezy, co tam byly vyfrézovaný, tak na to bude úplně super. Tak jdeme na to. Okna už se dělají. Je to super říct, že se něco dělá samo. A já jdu teďko tady přebrousit po vénově ty sádroše. Pokus číslo 2 a mám takovej pocit, že dole mě za chvilku začne volat konvice. Protože už lehonce píská a teď jsem vylezla nahoru, že jo, takže zase budu se slít dolů, abych ji sundala. Patvora. No. Mně dobrý. No. No, to mám nohu zase. Mám taky vám. Dvě máš nohy. Co bude tady? Zabíjačkárna.
Taková letní kuchyň. Já vám to nestihnu všechno ukázat, protože potřebuji ještě doplatit ty okna, nemám tady peníze, musím domů. Ale máme hotové okno, parádička, super to je, super. Vypadá to moc dobře. Ještě vám na rychláka ukážu. Ukážu. Tak. Další okno. Hotové. Tak. Paráda. Zbytek vám ukážu asi příště, nebo ukážem příště, protože vypadá to moc dobře. Paráda, krásné to je. Nás přijel zkontrolovat. Big Boss. Big Boss. Alfa samec. Tady, pojď. Pojď se podívat. One reaction. Co dobrý? Paráda. Neotvírej. Ne, ještě ne. Máme sobotu a rozhodli jsme se, když děti nemáme doma, že zajedeme sem a vlastně něco uděláme. Že? Jo. Já jsem se k ní včera dostala, jestli tady včera nebyl. Ta včera vlastně. No jo. Já půjdu škrábat okno. Jdu na to. Tak a já jsem se pustila do oken. Tady máme okna po 1,185 000. Protože oken je opravdu hodně. Včera mi tady okenář říkal, stejně vám tam bude profukovat, stejně se potom pořídíte plastový. Ne, my nechceme plastový. Nechceme. Takže zachraňujeme, že jo. No a teďko je to nejhorší část. No teda tady tu škrabku používám i horkou dušku. A musí se dát pryč. Tady úplně ty zbytečky asi nechám. To se pak jenom dobrousí. Ale tady ten rantlík a tak ten oblouček. Mám na to takovou tu kruhovou škrabku bachko. A jdeme, no. Ještě tady zbývá tady ta rovinka. Ale pomalu a jistě, no tady máme rozdělaný kredens, ten teďko slouží i jako opěra na okna. Zároveň tady opěra spodní části na další desky. Aha, tak tady to a... se udělá, zahalky a kloci, já. A takhle to mám doma jednoduchý s natáčením. Vždycky říká, ty vůbec nenatáčíš a když natáčím, tak dělá chujoviny. No, ty tváce. Se pozná na dálku. No, takže takhle. A zvenku, nevím, jestli jsme nám ukazovali tyhle okna. Ale zvenku máme tady takhle okénka. Myslím si, že jsem jdu úplně krásně. A ještě dveře jsme vám neukazovali. Tady zatím má dveřma se skrývají. Dveře. Velké, prosklené, plastové dveře. Nakonec jsme se rozhodli, že sem dáme. A vypadá to úplně dobře, no. Jo. Super. Dobrý, jak se ti to líbí? Líbí. Nakonec jsme se teda po domluvě rozhodli, že tady dáme takhle jenom překlad do prostřed. My jsme chtěli, nebo já jsem chtěla takový ty křížky dovnitř do oken, ale on říkal, že to nedělá... To bylo starodávnější. Že to dělá neplechu a že to úplně nedoporučuje. Tak jsme se nechali doporučit, tak jsme se dohodli takhle na malém překladu mezi okna. A je to. No, to první otevření. No ale dobrý den. Dobrý den. Dobré.
Spánek, jo. Možná to vypadalo líp, když bylo zavřeno. Než takhle pohled sem. Spánek, jo. Okénko. No, bude se to nazdívat. A kosa ti to páčí? No, zbáčí se mi to, že to musíš všechno nazdívat. No, tak to je jasný. Dvořili z toho nejsem, ne? No, no. Tady ještě budeme dolejvat podlahu, takže jsi to nechal buchtu. A... je to boží. Přivezli jsme si skelnou vatu, která nám zbyla z baráku, když jsme dělali podkroví. Tak jsme ji měli uskladněnou na půdě, že se třeba bude hodit. A to je ten den, kdy se hodí, protože ji odvezeme nebo odneseme nahoru pod střechu a budeme to dávat na ten sádr karton tam, kde jsme, no pod tou sušárnou prostě, tak tam ještě na ten sádr dáme skelnou vatu, aby se to zateplilo. A už se tam nepoleze, už to je finito, už tam nechce vůbec nic mít s tím společného. No a skelnou vatu úplně nemusím, ale... jde na to, kde máme Václava. Moje lásko, pojď. Chápeš, že já nemám prostě záběr s tebou? Nebo... normální, úplně se normální. Udělali jsme skelnou vatu nad pergolou. Konečně už tam nebude muset líst. A jdeme pokračovat ve škrábání oken. Vašek šel brousit sádrokarton, který dneska nedělal, protože mu do toho vlezly ještě auta. A dělal s náma teďko tu vatu samozřejmě. No a teďko jdu brousit okna, vem dodělat sádroš a dám si u toho teplý čajík. Těším se.